Ahoj, vítám vás u dalšího videa a přestože jsem dneska chtěl tak nějak začít natáčet Uncharted, tak kvůli menším technickým problémům jsem se tak nějak rozhodl, že této sérii budu muset ještě o nějakých pár dní odložit. Každopádně jsem vás rozhodně nechtěl odchudit hnedka do začátku týdne o nějaké to video. No a proto se společně teďka podíváme na hru Overwatch, což je úplně teďka nová střílečka od Blizzardu. Předpokládám, že většina z vás přesně víte, o čem mluvím, protože tahle střílečka měla opravdu velký hype jak v komunitě, tak v podstatě i mezi recenzentama a téměř všema, protože jak i ti, co třeba nehrají hry, tak si mohli užít ty krásné filmečky, které Blizzard dělá v podstatě u všech her a vždycky jim vyjde úplně perfektně, tak ta hratelnost a v podstatě zase exkluzivní beta, která nebyla přístupná úplně každému, krom tedy té poslední otevřené, tak nějak vyhypovala tuto hru hodně vysoko. No a my se tím pádem podíváme, jak ta hra tak nějak dopadla. Neříkám, že tady v tomhle způsobem budu nějak recenzovat, to určitě ne. Do toho bych si teďka určitě netroufil, jak vidíte, tak mám teprve 6. level, takže jsem to nehrál zase tak moc. Každopádně hnedka na úvod bych chtěl samozřejmě poděkat obchodu a mému partneru keyforyou.cz, což je obchod, který mi tady tuto hru věnoval a díky němu se takhle na tuhle hru budeme moct tak nějak podívat. Každopádně, nebudu asi dále zdržovat, pustíme se přímo do hry. Ještě předtím vám samozřejmě můžu ukázat to, že tady ten lootbox, což jsou bedničky, něco jako je v CSku, něco jako je v Dotě, něco jako je v ostatních hrách, kde se tak nějak dají kupovat bedny za reálné peníze a potom získávat různé skiny. Jak můžete vidět, tak třeba ten Reaper už u mě má dva skiny. Koho hraju já teďka třeba nejvíc? No, hodně jsem hrál samozřejmě Tracer, tu si dneska i zahrajeme. Tam máme nějaký věci navíc, jak můžete vidět, tak máme nějaký ty skiny a podobně. A koho ještě také docela dost hraju je Widowmaker, což je sniper a mě strašně baví, takže to jsou takové dvě teďka hlavní postavy. Každopádně já se teďka zahraju asi jenom takovou docela rychlou hru, nechci tady tohle video dělat zbytečně dlouhé, protože samozřejmě ani nevím, jestli vás tady toto video bude bavit, tím pádem to určitě projevte lajkama pod toto video, abych věděl, jestli chcete, abych natočil třeba více postav, mohli bychom se dopracovat k tomu, že bych klidně ukázal úplně všechny postavy. Každopádně v tomhle videu se tedy zaměříme tak nějak na tu hlavní postavu a to je tedy samozřejmě Tracer. Tracer je taková v podstatě jak bych to přirovnal? Přirovnal bych to třeba ke scoutovi z Team Fortress 2, protože tato hra je hodně podobná právě této hře. A tím pádem Tracer je taková ta rychle se pohybující, hodně skáče, může se rychle pohybovat, může také v podstatě se trošičku vrátit v čase, nebo ne úplně v čase, ale v prostoru, protože čas se tam samozřejmě nezvrátí, ale posuneme se zpátky v prostoru. A její v podstatě k ultinou je takový pulzní granát, který se v podstatě může přilepit, myslím si, že jak na soupeře, tak samozřejmě na zem a tam také vyboukne, udělá velkou škodu. Každopádně Tracer je o tom, abyste se celkem rychle pohybovali, což třeba mě poprvé celkem dost šlo, potom už to bylo horší, každopádně uvidíme, jak to bude tentokrát. Tentokrát tedy si připravíme na to, že budeme hrát Payload, což je mod, který nevím ještě, jak se tady jmenuje. Nevím, jestli se jmenuje Payload, ale Payload se samozřejmě jmenoval v Team Fortress 2. Je to o tom, že se musíte dostat k nějaké věci a to potom otáhnout směrem do cíle. Takže uvidíme, jak nám to teďka půjde. Jak můžeme vidět, tak náš tým je teda Tracer, Widowmaker, potom takový ten pick. Já nevím, jak se úplně jmenuje, potom ten Chama, jasně. OK, no tak uvidíme, jak se nám to tady bude dařit. Já bych řekl pravdu, tak jsem tady tuto hru hrál hodně v betě úplně na začátku a potom jsem už hodně zase už přestal hrát, takže si nepamatuju všechny ty názvy těch postav, ale jak říkám, pokud se vám tady toto video bude líbit, tak rozhodně nějakým způsobem se potom můžeme, nebo můžu se podívat na to video několikrát. Jak můžete vidět, tak Magnus by se chtěl připojit do mé skupiny. Já to klidně přijmu, mě je to celkem jedno, ale vlastně nechci, protože bych musel se odpojit. Tak to nechci. Já jsem doufal, že se může připojit klidně do této hry, ale je jasný, že když jsme v plném počtu, tak to asi nepůjde. OK, vyběhneme ven. Teď tady na nás naútočí nějaký sniper, předpokládám, takže rychle pryč. OK, zkusíme se jim dostat alespoň nějakým způsobem dozad. Musíme se hlavně šetřit ten běh, protože když nebudeme mít ten běh, tak by to bylo špatný. A teďka, jak můžu vidět, tak tady to není úplně fajn. Jak bych se tam mohl dostat nějaký rychlosti? OK, tak to je přesně to, co jsi mi nechtěl stát. To znamená to, že on mě v podstatě ani neúplně záměrně trefil přesně do hlavy, když jsem na něj přesně vyběl. Ale dobře, možná na mě i mířil, ale já jsem doufal, že se tam dostanu trošku rychleji, zabiju a vrátím se v tom čase, takže bych vám ukázal takové pěkné kombo. No, tak to se mi teďka nepovedlo, nedá se nic dělat. Každopádně budu doufat, že aspoň pár těch videí vám ukážu, protože pokud vám těch pár videí ukážu, tak bych vám ukázal právě tu Widowmaker, což je ta postava, která mě docela dost bavila. Okay, teď jsem se dostal tak nějak z části za ně. Dobrý, mám ho. To jsme zvládli docela dobře. Bohužel mě vzal tu lékárnu, takže se docela bojím. Ještě chvilku mu na ně budu muset počkat.
Dobrý, lékárnu mám zpátky život, což je přesně to, co jsem chtěl. Tak jdeme dál. Jak říkám, Tracer je hodně o tom, aby se tak nějak hýbali, to znamená. Jo a počkej, my máme útočit na objektivy, tak to není payload, to jsem říkal špatně. To je to, že máme tady zničit. Nebo nemáme zničit, já to nevím. Tam je zase ten Hans. Hanzo. Dobrý. OK, tam jich je dole hodně. OK, dobrý. Tak to jsme dali hodně pěkně. Dobrý. Tak, to je, říkám, to je hlavně o tom, abyste se hýbali, to znamená přesně teďka dělám to, co bych měl dělat. Jste se nepotřeboval tu lékárnu úplně hodně, ale tak vezmeme si už, jo, to je jasný. OK, on tady pustil tu svůj ultinu toho draka, ale já jsem se mu tak nějak naštěstí vyhl. Teď mi to tam celkem dobře dobíme, takže já jim s tím samozřejmě pomůžu, protože... teď jsem malem spadl. Tak už jsem umřel. A dobrý, to jsme dobili, teď to musíme nějakým způsobem ještě držet, musíme asi dobít oba ty dva spoty na zároveň. Tady jsem až zbytečně moc uskočil zpátky, ale dobrý, jakoby nějakým způsobem jsme se teďka docela rozehráli, což je dobře, máme zase nabitou ultinu, máme nabitý úplně všechno, bohužel to máme docela daleko na tu Ačkou pozici. Já ani nevím, jak dlouho to musíme držet, nebo něco. Ježišmarja, tam byla ultina. Ale ne. Já jsem slyšel ten zvuk, ale myslel jsem si, že to ještě dál. Ono to, když to takhle vybouchne, tak v podstatě to zabije hodně z vás. A dokonce i, to jsem třeba nevěděl. A díky teďka kill kameře jsme si to teďka tak aspoň všimli. No. OK, no, takže máme minutu 33 na to, aby jsme nějakým způsobem dobili jak ten Ačkový, možná i potom ten Bčkový, ale doufám, že by se nám nějak ten čas když tak nabil ze zpátky. Ale já si myslím, že bychom měli teďka jakoby zase počkat, až tady budeme všichni, protože to je takový to, jak vás zabíjí postupně, tak to je prostě přesně to, co... Ne, on nemá žádný život. On nemá prostě žádný život a přežil. Ach jo, to je škoda. To je velká škoda. Tady je taky, nějaká Tracer, jak můžete vidět, tak ona má i nějaký lepší skin, což já teďka v tuhle chvíli nemám, ale to se nedá nic dělat. Už jak říkám, nějaký skin mám, ale já nejsem takový ten, který potřebuje spousta skinů. Já to ani moc nezbírám v tom CSku, takže asi tak. Tak, to tady budou nějak dobíjat. Je dost možný, že máme třeba špatně složený ten tým, že kdybychom se ho složili trošičku lépe, tak to bude lepší, ale... To nikoho nevidím. Ale... OK, to jde po mně. Tak mě zabil i tady tenhle opravář. Nebo já nevím, jak bych tomu říkal. Já si nepamatuju to jména. Tobiern se jmenuje, ale poslední 10 sekund, asi jsme prohráli lidi, nechci vám nic říkat, ale myslím si, že jsme prohráli. Jednou jsme to tak nějak trošku dobili, ale to bylo málo. Takže bohužel timeout. Jop, defeat lidi, tak tohle se přesně nemá stát. Já nevím, jak jsme měli poskládaný ten náš tým, jestli byl fakt hodně špatně poskládaný. Třeba tam toho člověk. Play of the game, pozor, Lelek. To bylo to, jak jsem skočil dolů, podle mě. Tak aspoň je tak. Tohle se vám vždycky může povést. Že budete play of the game, to znamená úplně to nejlepší, co se může stát. Já myslím, že to je na nějaký to ocenění, protože to, jak jsem skočil zpátky. Dobrá práce tady toho. To byla dobrá práce. Tak skválně, jo, jestli budu napsaný. Nejsem, tak nic no. V tom případě nevím, na pro co mám hlasovat, jenom 45 kg, pardon, to je celkem dobrý, no. Já mu to dám tady tomuhle. Epic. A to je samozřejmě to, čeho chcete dosáhnout, to znamená být epic, protože za to dostanete nějaký zkušenosti navíc. Jak můžete vidět, tak vám tady ocenili, jak to tady máte jakoby vůči ostatním hrám, to znamená, jakou jste měli v podstatě procentuální přesnost. A spousta dalších věcí, tady to vždycky je napsaný v podstatě, ta tabulka je taková docela rozsáhlá, aby řekl pravdu, mně osobně nepřijde úplně přehledná, ale
Dejme tomu. My si dáme teda ještě druhou mapu za Tracer, protože samozřejmě, jak říkám, nechci hrát pouze jednu mapu a potom hnedka vypnout toto video. Chci si dát aspoň ty dvě mapy a budu doufat, že tentokrát to bude trošičku lepší. Takže znova Tracer a budeme tedy doufat, že to bude lepší. I když to je Defend, to bych si opravdu možná mohl dát tu videomaker. Ale to už jednu máme, tak já si vezmu tu Tracer. Budu tam trošičku víc běhat a budu se trošku víc vracet a třeba to nějakým způsobem vyjde. Máme tady zase toho Piggyho, takže to je, jak se jmenuje? Ten se jmenuje Roadhog, potom tady máme samozřejmě tutu, že jo, tu s těma raketama, ta je častá, to je Farah. Tohle by měla být Farah. A já chci teda teďka tuhle. Já chci teďka samozřejmě Tracer. Prepare for your defense. OK, takže my teďka naopak máme schránit tady tenhle vozík. To znamená, že oni ho budou tlačit. Teďka hrajeme payload. Teďka už teda to říkám naprosto správně, ne jako předtím. Takže payload, to je úplně jasný, to znamená, musíte dosílit toho, aby tady tenhle vozík, kde se teďka budou někde za náma objevovat, já nevím, jestli to tady bude v těch troskách tady, budou všude vylízat. Tak tady tohle prostě nějakým způsobem nesmí dotlačit až někam prostě, kam my nechcem. To znamená, až někam k nám do té základny. Já nevím, já se tady chci být. Myslíte, že bych mohl skočit na toto? OK, nemohl. Spadl bych dolů. To je strašně super na té Tracer, že si něco vyzkoušíte, nepovede se to, dáte Ečko a jdete zpátky. To je prostě úplně něco neskutečného. OK, oni tady budou různě teda skákat a já budu doufat, že to nějakým způsobem tady potom využiju tahle pozice. Dobrý. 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 Jako dobrý, zatím máme dobrou pozici celkem. Škoda, že tady není teďka ten healer. Ten se nemůže chudák dostřelit. Já celkem tady dobře rapujem teďka na tom začátku. Což je jakoby pro nás dobře, pro ně chudáci, no jako. Úplně se mi to nelíbí, že se nikam nedostali, ale... Ale oni to potom nějakým způsobem zvánou. Videomaker stojí vevnitř už. Oh, tam přidal se ten suit. Nic jo, žádný. Žádný kill pomocí toho. Ale ne, takže už jsou tady. OK, já už jsem tady byl poslední nakonec. No dobrý, tak nějakou chvilku jsme tady to uchránili. Časem, nějaký čas jsme určitě tímhle způsobem našetřili, což je dobře. Potom mě tady ten kovboj už samozřejmě zabil, ale dobrý, já jsem spokojený. Teďka hlavně zase neumírat postupně, když budeme umírat jeden po druhém, tak to bude prostě špatný. Když budeme umírat hezky jakoby pospolu, nebo nejlépe ani neumírat, tak to bude super. Oni teďka nějakým způsobem posouvají, což samozřejmě není úplně fajn. Furt to posouvají. OK, tak to se mi vůbec nepovedlo, já jsem myslel, že tam někoho zabiju, ale vůbec. Oni se pomalinku ale jistě posouvají, což samozřejmě není úplně fajn. Dobrý, zase nějaký puls. Aspoň něco. Ne, on jde po mně. On jde po mně. Dobrý. Snad jsem se mu ztratil. Já nemám moc životu.
Dobrý. Potřeboval se na život a potom se do nich zkusím pustit nějakým způsobem dozad. Ono je strašně důležité jakoby zabít ty co je živý, oživujou. Jo, když jim dodávají ten život, tak je to prostě špatný. A já furt nemám ten život. Oh. Hm. A když nemáte život, tak vás porazí samozřejmě i ta medička, bohužel no. Hlavně když se netrefíte jak já. Ona ta Tracer prostě, ona má strašně málo jakoby nábojů a potom musíte strašně přebíjet. Nevím, jestli to dělám správně, nebo bych měl přebíjet nějak častěji nebo něco, ale prostě fakt mně přijde, že fakt jakoby dlouho moc nestřílí, jo. A oni to zase dotlačí, jo. Jsem tady zase sám, to je, jak to, že jsme zase tak špatní, to mě zajímalo. My zase umíráme strašně postupně sami, prostě to je špatně. Soldier 76, to je taky moje hodně oblíbená postava. Ale zase prostě umíráme tak strašně hrozně spolu, teda jakoby zvlášť. My už to dotlačili, mají 4,5 minuty, tady to asi nedáme. No, Tracer by možná mohla přijít. Nic, zase si nikoho nezabil. To tady se nemá moc života. Já furt ještě úplně nevím, jestli to dám správně nebo ne. Ten si došel dobře pro život, že jo, a potom jsem přišel já a bum bum bum. Rychlý kill, 100 damage dole, netka, víte co, prostě bez problému, 100% mýho života dalo netka. A oni to dotlačí na jeden zátah v podstatě, jo, to je úplně... A prohráli jsme. Again, we lose. Tak nic lidi. Škoda. Zase mě nepřišlo, že bych hrál úplně nejhůř, jako že bych úplně ten tým dával dolů, ale asi jsem málo pomáhal s tím. Play, dvakrát za sebou play of the game, tak já nevím, co mě ta hra se snaží naznačit. To je ono? Jsem to nic neudělal, ne? Jo, tohle vlastně. Boom. A jo, to je dobrý, ale to je fakt také dobrý. To se mi aspoň trošku povedlo. Ale stejně tady nebudu, ne? Ne, nejsem tady. Škoda. No jako, kdo se zasloužil o to, je tady tenhle, že jo? Objective time dvě minuty tlačil. Jo, to je jako neskutečný čas. Ten zase... 23%, wow, to je strašně moc. No tak jo lidi, tak jsme si něco málo vylevlili, dali jsme si nějaký stříbrný, 4x jsme umřeli, 9x jsme jako zabili, to je docela slušný, 9-4, to je 2,25 KDAčko, což celkem jde. Každopádně já tedy doufám, že se vám tady tato herní ukázka líbila. Jak říkám, pokud byste chtěli vidět nějaké další herní ukázky na hru Overwatch, tak rozhodně se můžeme nějakým způsobem domluvit, tak můžete vidět také tady třeba i právě Genji a spoustu dalších postav, takže pokud budete chtít, tak mě rozhodně napište do komentářů a také lajkněte toto video. Já se vás budu těšit příště s nějakým dalším videem. Dneska večer bude možná stream, a to právě z Unchartedu z jedničky, protože tam budu muset přetočit nějakou tu část, kterou už jsem tak nějak natočil, ale musím to natočit, nebo spíše porojit znova kvůli nějakým technickým problémům. Víc jsem o tom psal na Facebooku. Každopádně se pro tuto chvíli už tedy mějte krásně, doufám, že jste dobře nastartovali svůj další týden, jak pracovní, tak školní, jakékoliv jiný. No a já se nás budu těšit teda příště u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a uvidíme se zase, jak říkám, u nějakého dalšího videa, případně u nějakého streamu. Mějte se, čau!